Ahoj, já jsem Teresa Kmešová a je mi 26 let a jsem nejlepší větoval lyžící lyžovkou. A také zároveň reprezentuju Českou republiku v alpských disciplínách na normálních závodech lyžícími. A mezi mé největší úspěchy patří 5 zlatých medailí na deaflympiádě v Rusku v roce 2015. A ty medaile mám tady vedle pana žadatele. Ahoj, Terko. Čau, Petře. Ahoj, těší mě taky, vítám tě. Bojíš se? No, tak trošku. Jsem vědavá, tak to podá, to na mě vymyslela. Neboj, nemusíš mít žádný strach. Ne. Stavíš ráda sněhuláky? No, už dlouho jsem tady stavila. No, tak si to zopakuješ. Tvým... No, výborně. Tvým úkolem bude dneska postavit krásného sněhuláka. Může být klidně malej, může být klidně velký. Posadit to na sedačku spolujezdce. Nesmí se ti rozpadnout, nesmí se ti roztéct. A tvým úkolem bude odsud dovést ho na náměstí pod hodiny a tam ho postavit. Souhlasíš? Aha. No? Dobrý, tak to vmaknem. Ani se neptej, když se ti ten úkol nepovede, co by si musela udělat. No neptej se. No. Začni. Tak to nechci vědět. Prosím, prosím, tak prosím, prosím, prosím. Tak jak mám začít, ne? Tadá, kouzlo. Dobrý. A jak se ti vejde do auta? No vidíš, to jen nedomyslela, no nevím. To... No já jsem to domyslel. Ty postavíš novýho, menšího. Prosím. Tak. Q3 má vynikající ventilaci. Skvěle vytápí. Tak. Nastavíme to na high a zapneme vyhřívání sedačky. No vidíš, ten je krásný. Víš. No parádní, tak se sejdeme na náměstí, jo? Jo, jedem. Nezapomeň ho připoutat, je to spolujezdec. Patla pravidel, jo. Ano. Hezky. No. Hezky. To mě rozpadl, já. Hurá. Gratuluju. Já. Zvládla jsi to. Ani se nedostál, jo? No, nedostál, tak upál. No je vidět, že jsi jela rychle, protože já jsem ti zapnul topení na maximum a ještě no, jsem jo, jo. zapnul vyhřívání no, sedačku. Jo, dobrý, jo. Šikovná. Jo. Takhle, nejenom, že jsi vynikající v alpských disciplínách, ale i v krkonožských disciplínách. Takže jo, za Audi to... Challenge ti předávám pohár bílé stopy a gratuluju. Děkuju. To jsem musel. Jo. Hey. Jo.